Dnes si upečeme cottage bulky, což je taková dietní verze běžného pečiva. Co budeme potřebovat? Sýr cottage, půl hrnku hladké špaldové mouky, půl hrnku celozrnné špaldové mouky, vejce, kypřící prášek do pečiva, sezam, olej a sůl. Do připravené misky si nasypeme půl hrnku špaldové mouky, půl hrnku celozrnné mouky, sýr cottage, jedno vejce, půl prášku do pečiva a celé těsto osolíme. Celou tuto směs začneme míchat lžící, a to do doby, než se nám z těsta utvoří hrudky. Poté začneme těsto zpracovávat rukama. Ovšem pozor, ruce musí být namočené ve vodě, protože těsto se hodně lepí. Když máme těsto ve správné konzistenci, rozdělíme si ho na 6 kousků. Vezmeme si plech na pečení, na něj dáme pečící papír a z kousků těsta začneme tvarovat malé bochánky. Bochánky potřeme následně olejem a posypeme sezamem. Bulky vložíme do předehřáté trouby na 180 stupňů. Pečeme 25 až 30 minut. Tento recept je velice rychlý, snadný, ale hlavně dobrý. Můžeme podávat k snídani, k svačině, k večeři a nejlepší jsou ještě teplé. Tak dobrou chuť